Je čtvrtek, krátce po deváté a vy posloucháte studio Kalich Svobodného rádia, posloucháte pořad politický islám. Minulý týden jsme třetí díl šesté části politického islámu ukončili v části sedmé kapitoly, zabývající se zlatým věkem islámu. Zlatým věkem, samozřejmě s otazníkem a v uvozovkách. Protože opakování je matkou moudrosti a protože je do nás horem dolem cpáno, jak všechno vědění světa pochází z islámu, z jeho zlatého věku, dáme si malou opakovačku a pak celou šestou část politického islámu ukončíme případovou studií. Tím skončí část věnovaná věcné argumentaci, jak debatovat o islámu. Poté budeme pokračovat sedmou částí cyklu. I nadále budeme čerpat z literatury doktora Billa Warnera, kterou vydává Centrum pro studium politického islámu. Všechny dosud odvysílané díly lze najít v archívu Svobodného rádia. Teď už nezbývá, než vám popřát ničím nerušený poslech. Kapitola 7 Zlatý věk Úvod. Je důležité pochopit skutečný islámský zlatý věk, neboť se jedná o argument velmi často používaný jako důkaz nesmírné intelektuální síly islámu. Zlatý věk je součástí oficiálního islámu a je to takia, tedy klam. Islámský zlatý věk nastal na dvou místech v Maurském Španělsku a v Bagdádu v devátém a desátém století. Často opakovaná velká lež zní, že islám stvořil na zemi ráj, v němž křesťané, židé a muslimové žili v míru. Všichni spolu vycházeli, lidé byli bohatí a islámští učenci šířili vědomosti v nebývalé hojnosti. Zatímco Evropa žila v době temna, islám byl světlem tohoto světa. Evropané se z temnoty dokázali vymanit pouze díky islámskému vědění. Toto je stručná verze toho, co popisují profesoři s přístupem dhýmí v pracích, jako je Oxford History of Islam. Pojďme se tedy podívat na islámský zlatý věk. Vezměme to pěkně po pořádku. Islám vtrhl s mečem v ruce do Bagdádu a Španělska. Zabil tolik lidí, že se přeživší vzdali. Ti, kteří se vzdali, ale nekonvertovali, byli znásilněni, oloupeni a s výjimkou těch, kteří byli zotročeni a posláni do jiné části islámské říše, se z nich stali dýmí. Jak zlatý vám takový začátek připadá? Muslimští páni teď byli novými vládci, kteří zavedli právo šaria. Jaká byla úroveň kultury muslimů v době, kdy z Bagdádu udělali řížské město. Islám měl za sebou teprve 100 let po smrti Mohameda. Korán byl první knihou, která kdy byla v arabštině napsána. Veškerá architektura se stávala z chatrčí zbláta. Arábie byla stěží na hranici bronzového věku. Panovaly pověry a Mohamedova věda, jak se píše v hadísech. První lidé byli 90 stop vysocí. Jedno křídlo mouchy přenáší nemoc, zatímco druhé křídlo je lékem na tuto nemoc. Černý kmín vyléčí všechny nemoci kromě smrti. Indická voná tyčinka vyléčí sedm nemocí. Met je lék na průjem. Horečka je způsobena žárem pekla. Slunce zapadá večer pod aláhovým trůnem. Toto byl stav islámského vědění v době, kdy islám dobil Bagdád stojící na křesťanské půdě dnešním území Iráku. Stručně řečeno, islám nepřinesl na intelektuální úrovni nic, s čím by se dal zahájit zlatý věk. Vědění zlatého věku v Bagdádu pocházelo od podrobených židů, křesťanů, peršanů a hinduistů. Arabské číslice a nulu převzal islám od hinduistů, parabolický oblouk od asiřanů, kupole od peršanů a valenou klenbu od římanů. Nevzdělaní džihadisté najednou vlastnili nejlepší mozky světa. To vysvětluje, proč byl takový rozsah islámského vědění přeložen do arabštiny křesťany. O'Larryho kniha, jak se řecká věda dostala do rukou arabů, Uvádí seznam nejznámějších učenců v Bagdádu, Abásovském chalífátu, Zlatého věku. Z uvedených 22 muslimských učenců bylo 20 křesťanů, jeden peršan a jeden muslim. Všichni měli arabské jméno, takže se předpokládalo, že to byly muslimové. To křesťanští a přeložili řecké filozofy do syrštiny a poté do arabštiny. Křesťané měli dlouhou tradici vzdělávání a bádání, kterou převzali od Řeků, Židů a Římanů. Muslimové nic takového neměli. Řecké a římské vědění museli muslimům přinést křesťanští kávěři. Muslimové si paradoxně připisují veškeré zásluhy za to, že s pomocí překladů ochránili řecké vědění před dobou temna. Dalším příkladem připisování zásluh jsou irácké historické texty, které tvrdí, že Asiřané, Sumeři a Babyloniané byli Arabové. Díky tomu si islám může připsat zásluhy i za dřívější práce. Islám velkolepě tvrdí, že měl vyspělou medicínu, která byla v té době nejlepší na západě. Hlavními lékaři však byli křesťané a židé, po dobu 200 let působili na dvoře bagdátského chalífa lékaři z rodu Baktišů, což byli asirští křesťané. Bagdátský zlatý věk odezněl s tím, jak pokračovalo pro následování křesťanských dhýmí, kteří nakonec konvertovali k islámu. Jakmile se z pokladnice kafirských talentů stali muslimové, vytratilo se ze zlatého věku všechno zlato. Ve Španělsku to bylo prakticky totéž. Podívejme se na dokonalou společnost křesťanů, židů a muslimů, žijících vedle sebe v naprosté harmonii. Maorské Španělsko je vypodobňováno jako vrcholný bod multikulturní existence a dokonalý prev islámské společnosti. Islám stoupil do Španělska s mečem. Invaze zahájila 800 let dlouhou válku s křesťany, kteří bojovali proti nepolevujícím islámským vpádům na hranici mezi Španělskem a Evropou. Osmiset leté válčení to není nic zlatého. Kdyby islámské Španělsko skutečně bylo o ním zlatým věkem, proč by Španělé umírali v zuživých bojích ve snaze vyhnat muslimy pryč? Proč je islámský imperialismus vykreslován jako něco krásného? Teď to trochu vypadá, Jakoby neexistovala žádná alespoň trochu hodnotná islámská intelektuální práce. To by nebyla pravda. Ale propaganda Zlatého věku je natolik silná, že je potřeba poukázat na to, že Zlatý věk nebyl takový, jak se o něm říká. Není to důkaz skvělého multikulturního islámského ráje a skvělých intelektuálních úspěchů. I muslimští učenci se totiž museli spokojit s intelektuálním světem, jak ho vymezoval Korán a Sunna. Myšlenky, které se ubíraly za tyto úzké a přísné hranice, byly zakázány. Averroes byl jedním z nejznámějších učenců maurského Španělska. Těšil se velkému vlivu u křesťanů i židů. Jeho práce však nebyly dostatečně islámské a tak byl vyhnán. Vrátit se směl až krátce před smrtí. Většina jeho spisů byla spálena. Žádný islámský směr ho nenásledoval. Pouze Evropané si vážili jeho moudrosti. Al-Farabi byl muslimský myslitel první kategorie. Používal řeckou logiku a s ní došel k závěru, že logické myšlení je nadřazeno zjevením. To bylo z pohledu islámu kacíství používal při studiu Koránu kritického myšlení a odmítl přetvrčenost. Jeho příklad podporuje domněnku, že i nejlepší muslimští učenci byli z části káfyři. al byl islámský učenec v oblasti matematiky a astronomie. Přeložená díla tohoto učence zprostředkovali káfirům hinduistickou matematiku. Jeho práce se staly základem algebry a algoritmů. Dokonce ani v průběhu Zlatého věku nedosahovaly muslimské učené výstupy velkého významu a byly závislé na káfirech. V moderním světě muslimové nezískali jedinou čistě muslimskou Nobelovu cenu za vědu, medicínu nebo chemii. Osm cen bylo uděleno muslimům, kteří spolupracovali s káfiry v káfirských zemích. Za muslimský výzkum v muslimském národě však nikdy Nobelova cena udělena nebyla. Ano, existují muslimští myslitelé, kteří dokážou vyprodukovat dobrou intelektuální práci, ale jedná se o mimořádné jedince a není to běžné. Saudská Arábie je zemí s nejčistší formou islámu. Má k dispozici nepředstavitelné množství miliard na podporu jakéhokoliv projektu, který si vybere. V roce 2003 přitom soudové zaregistrovali pouze 171 patentů. Porovnejte to s 16 328 patenty Jižní Koreje. Proč tomu tak je? Nejedná se o žádný moderní jev. Takhle je to už 14 let. Jediné vysvětlení spočívá v povaze islámu a jeho omezování svobody vyjadřování, vzdělávání, lidských práv a tak dále. A je tu ještě jedna věc, které bychom měli věnovat pozornost. Co islám s pomocí znalostí káfirů vytvořil? Některé z nejlepších prací byly o matematice, ale prakticky to nikdy nikam nevedlo. Alchorezmí možná vymyslel algoritmus, ale byli to káfiři, kdo pro něj našli využití v počítačích. Algebra byla jen myšlenkou na papíře, teprve káfir Isaac Newton ji použil pro rozvoj kalkulu a diferenciálních rovnic. S jejich pomocí pak byl schopen popsat, jak planety obíhají po svých drahách. V době, kdy káfiři používali sklo do dalekohledů a mikroskopů, muslimové zasklívali okna v myšitách. Slovo závěrem Základní problém se zlatým věkem spočívá v postavení káfirů. Byli to dhýmí, občané třetí třídy bez občanských práv. Etickým základem islámského zlatého věku byl dualismus, jeden soubor etických pravidel pro muslimy a druhý pro káfiry. Káfiři museli nosit zvláštní oblečení, a nesměli zastávat žádné vlivné funkce. Když si chtěli opravit svůj svatostánek, museli žádat o povolení. U soudu nemohli svědčit proti muslimům. Když zabil káfir muslima, byl za to odsouzen k smrti. Zatímco když muslim zabil káfira, stačilo jen zaplatit pokutu. Káfir byl muslimovi podřízen naprosto ve všem. Jak zlaté se vám to jeví? Všichni káfiři žili podle práva šaria a právo šaria je založeno na principech podrobení a dualismu. Šaria je represivní a krutá. Odkud se bere všechna ta propaganda o zlatém věku? Mýtus o zlatém věku vytvořili dva druhy lidí. Francouzští intelektuálové, jako byl Gibbons a Voltaire, a židovští spisovatelé jako Gaetz. Motivace v obou případech byla stejná nenávist ke katolické církvi. Vykonstruování skvělé islámské kultury bylo reakcí na nenáviděné katolictví. Existovali i káfiři, kterým se pod vlivem islámu dařilo dobře. Podřídili se a sloužili mu, a jejich pánové je za to odměňovali. Každá okupující armáda dokáže přesvědčit pár místních obyvatel, aby se kvůli vidině osobního zisku chovali jako zrádci. Někteří z těchto káfilů zastávali i nepříliš vlivné funkce, ale ve výsledku to stejně byli služebníci islámu. Kapitola 8. Případová studie. Příklad. Zde uvádíme typickou odpověď náboženského vůdce na pojednání, které bylo vůči islámu kritické. Když přijde řeč na islám, stávají se z jinak dobrých lidí fanatici, kteří islám posuzují podle jeho extremistů. Islámofobie je však nepřijatelným předsudkem. Kritici tvrdí, že islám špatně zachází se ženami, vraždí odpadlíky a nenávidí nemuslimy, to ovšem mluví o jakési napodobeníně islámu. S podobnou nenávistí se můžeme setkat i mezi židy a křesťany. Jeden muslimský spisovatel řekl, že v Koránu je toho tolik, že by to stačilo na globální svatou válku. Ale je tam toho také dost pro míru milovné lidi, kteří chtějí nalézt cestu k osvícení a míru. V hebrejských svatých knihách a v Novém zákoně je také hodně negativního. Můžeme tam ale najít i úžasné poznášející pasáže. Naše duchovní práce, jakožto bratrů ve víře Abrahámově, je bojovat s podobnými protimuslimskými náladami a ve společnosti je netolerovat. Podepsán rabín ten a ten. Odpověď Začněme analýzou obsahu. Zde je pár hlavních bodů. Není tu jediná zmínka o Mohamedovi nebo Aláhovi. O Aláhovi, což je Korán. Fanatici posuzují islám podle jeho extremistů. Co je to extremista? Chybí měřítko pro posouzení extremismu. Kritizovat islám je předpojaté. Popírá, že islám špatně zachází se ženami, vraždí odpadlíky a nenávidí nemuslimy. Co je základem pro určení napodobeniny islámu? Jak máme určit, co je pravé a co napodobenina? Potřebujeme nějaké kritérium. Kdo je to ten jeden muslimský spisovatel? V Koránu jsou špatné a dobré verše, ale v Bibli jsou také dobré a špatné pasáže. Židé a křesťané a muslimové patří ke stejné víře Abrahamově. V posledním odstavci najednou nenávidíme lidi, nikoli islám. Společnost má odsoudit lidi, kteří se vysloují proti islámu. O jakého člověka se jedná, že vynáší takové morální soudy? V dopise je řada bodů, které se dají napadnout. Zde je odpověď, která reaguje na většinu z nich. Všimněte si, že přestože autorem je rabín, není v tom žádný rozdíl. Klidně by to mohl být křesťan nebo kterýkoliv jiný dhýmí. Ale pojďme to vzít po pořádku. V celém dopise není jediný fakt o islámu. Poznáme to, protože všechno, co se týká doktríny islámu, obsahuje slova Aláh nebo Mohamed. Namísto faktů nabízí autor svou autoritářskou argumentaci a názor jednoho muslimského spisovatele. Nikoli Mohameda. Z vlastních morálních výšin vynáší soud, že kdokoliv kritizuje islám, je fanatik. Proč? Protože to tak říká. Kde jsou důkazy? Fakta. Lidé s autoritou nic takového nepotřebují. Mohou rozhodovat i bez nich. Mluví o jakési napodobenině islámu. Autor používá slovo napodobenina. Podle jakého měřítka se má odlišit napodobenina od skutečné podoby? Jednoduše. Jediným měřítkem islámu je Korán a Suna. Pojďme je tedy takto použít. Tvrdí, že islám špatně zachází se ženami. Pro ty, co mají rádi logiku založenou na faktech, Zachází islám se ženami špatně? Nahlédněme nejprve do Koránu. Korán 4.34 Muži zaujímají postavení nad ženami proto, že Aláh dal přednost jedním z vás před druhými a proto, že muži dávají z majetků svých ženám. A ctnostné ženy jsou poslušny a střeží skryté kvůli tomu, co Aláh nařídil střežit. Vzdorovité ženy nejprve pokádejte a vykažte jim místo na spaní, a poté je býte. Jestliže vás jsou však poslušní, nevyhledávejte proti ním důvody. A Allah věru věruje znešený, veliký. Nyní se podívejme na Mohameda, jak se o něm píše v hadísech. To jsou Mohamedovi tradice. Mohamedova slova a činy, Suna, tvoří polovinu islámu. Pokud to dělal Mohamed, není to extremismus. Abu dvacet 11, čtyřicet Mohamed řekl, Může se nikdo nebude ptát na to, proč bije svoji ženu. Následující hadís staví na stejnou úroveň velbloudy, otroky a ženy. Abu dvacet jedna Mohamed řekl, pokud se někdo z vás ožení nebo si koupí otrokyni, měl by ji říct. Aláhu, žádám tě o to dobré, co je v ní a její povaze, kterou si obdaroval, uchyluj se k tobě před zlem, které je v ní a její povaze, kterou si obdaroval. Když si muž kupuje velblouda, měl by jej uchopit za hrb a říct si to samé. Zde jsou další rady, jak zacházet s otroky a ženami. Bůchárí 7, 62, 132 Prorok řekl Nikdo by neměl zbít svoji ženu, jako by byl otroka, natož pak s ní tu noc mít sex. Statistické schrnutí mluví samo za sebe. Níže naleznete tabulku, která zhrnuje všechny hadísy o ženách z sbírky. Každý hadíz byl posuzován z hlediska toho, zda má žena nadřazené, rovnoprávné nebo podřízené postavení vůči muži. Všechny hadísy o nadřazeném postavení byly o ženách v roli matek. Věty vyjadřující rovnoprávné postavení se týkaly rovného zacházení v soudný den. A co je v případě ženy mimo jiné posuzováno? Jak dobře přinášela potěšení svému muži? Závěr zní, že islámská doktrína ženy degraduje. Tak se podívejme na tu tabulku. Na rovnost pohlaví v hadísech. Počet hadísů a k něm přiřazeno procento textu. Nadřazenost 7, to je 0,6%. Podřazenost 8, to je 89%. Rovnost 157, to je 10%. Neutrální 47, to je nezahrnuto. A podívejme se na další. Vraždí odpadlíky. Vraždí islám odpadlíky, ty, kteří islám opustí. Podívejme se, co na to říká Mohamedova Suna. Bůhári 98337. Tato zvěst zastihla Aláha a poštola, proto poslal muže, aby je vystopovali. Byli chyceni a přivedeni před proroka. Ten nařídil, aby jim byly uťaty ruce a nohy a oči vypáleny žhavými pohrabáči, a pak byli zanecháni na slunci, kde měli ležet, dokud nezemřou. Řekl jsem, co může být horší, než co spáchali tito lidé? Odešli od islámu, spáchali vraždu a krádež. Buchári 84, 57 Zabil bych je podle přání Aláhova a Poštola, kdokoliv změní své islámské náboženství, zabijte ho. Buchári 9.848. 58 Hleďte. Vedle Abu Musi byl spoutaný muž. Muad se zeptal, kdo je ten muž. Abu Musa řekl, byl to žid a stal se z něj muslim. A pak se vrátil zpět k judaismu. Pak Abu Musa požádal Muada, aby se posadil, ale Muad řekl, neposadím se, dokud nebude zabit. Takové je rozhodnutí Aláha a jeho apoštola. V těchto případech a zopakoval to třikrát. Abu Musa pak nařídil, aby toho muže zabili a byl zabit. Zabíjení odpadlíků odpovídá suně. Islámská doktrína tedy říká, zabíjejte odpadlíky. Jen tak na okraj. Po Mohamedově smrti musel následující chalíf Abu Bakr zabíjet odpadlíky dva roky, protože řada muslimů chtěla odejít. Ty, kteří přežili, pak Abu Bakr přesvědčil, že mají být spokojenými muslimy. Další bod. Nenávidí nemuslimy. Nenávidí islám nemuslimy? Nahlédněme do Koránu a vezněme z něj úvod a definici jednoho slova. To slovo zní káfir, nevěřící, nejhorší z nemuslimů. Více než polovina Koránu je o káfirech. Jediné pozitivní verše o káfirech jsou dále v koránu anulovány. Alách nenávidí káfiry a strojí jim úklady. Korán 4035. To jsou ti, káfiři, kdož se hádají ohledně znamení aláhových, to je stše Koránu, aniž se jim k tomu dostalo oprávnění. Veliký je vůči ním odpor u Aláha i těch, kdož uvěřili, tedy muslimů. A takto Aláh zapečeťuje srdce každého pišného a úporně vzdorujícího. Korán 86.15 Tito lidé proti tobě, Mohamede, strojí spiknutí, však já rovněž chystám lest. Proto ke káfirům přistupuj s klidem a nechej je chvíli tak. Káfiři mohou být mučeni, zesměšňování, okrádání, zotročováni a znásilňování. S argumenty o káfirech můžeme pokračovat a zacházet přitom do podrobností. Sestavte si seznam všeho, co Mohamed udělal svým káfirským sousedům. Pokud se nechtěli podřídit jeho požadavkům, pak je ve všech případech napadl. Rabín se pokouší uchopit dualismus Koránu v odstavci o od dobrých a špatných věcech v Koránu. Předpokládá známý argument, že to závisí na interpretaci. Tento úhybný manévr je pokusem, jak eliminovat rozporu plnou povahu Koránu. Korán je plný rozporů na všech úrovních. Mohameda na to v jeho době upozornili mekánci. Korán tyto rozpory řeší s využitím principu anulování. Pozdější verš je lepší než ten dřívější. Protože je však všechno v Koránu přesným slovem Aláha a Aláh je dokonalý a nemůže lhát, je zároveň každý verš v Koránu pravdivý, přestože to může znamenat rozpor. To porušuje naši logiku, takže se snažíme zjistit, kde je pravda. Jenže v dualistické logice je pravda na obou stranách. Korán je dualistický dokument a islám je dualistickou ideologií. Odpověď na otázku, co je pravda, zní vždycky vše výše uvedené. To je na islámu geniální. Může to být tak, jak se to zrovna hodí, a to káfiry mate. Další bod. Jakožto bratři ve víře Abrahamově. Nyní se zaměříme na představu o bratech ve víře Abrahamově. Podívejme se na Mohameda a vztah mezi muslimy a jejich židovskými bratry. Mohamed nejprve podepřel svou autoritu, když řekl, že jeho anděl je Gabriel, anděl židovských proroků. Znamenalo to, že je ze stejné prorocké linie. Protože se v Mekce nenašel žádný žid, který by tento fakt popřel, fungovalo to. V Medíně, která byla z poloviny židovská, mu rabíně řekli, že není žádným prorokem z židovské linie. Ale jemu nikdo odporovat nesměl. Za tři roky už proto v Medíně nebyl jediný žid. Všichni byli vyhlazeni. Pak zaútočil na židy v Chajbaru. Vraždil je, mučil, znásilňoval a okrádal a pak z těch, co přežili, udělal dhýmí. Na smrtelné posteli židy a křesťany odsoudil k vyhoštění z Arábie. To je Suna, to je islám. A to je důvod, proč pak už vždycky islám zacházel z židy a křesťany jako z dhýmí. Dhýmí jsou káfiři, kteří slouží islámu tak, že se mu podřídí a pracují pro něj. Je-li dhýmí dostatečně servilní, je k němu islám laskavý. Nejsou to Abrahamovi bratři, pro Mohameda jsou to dhýmí. Jádrem izraelského problému je, že se Izrael odmítá chovat jako dhýmí. Mýtus abrahámovského bratrství židů, křesťanů a muslimů napadá i suna. Dále můžete upozornit na to, že židé ani křesťané nejsou skutečnými židy a křesťany, dokud nesplňují kritéria islámu. Židé musí připustit, že Tora je sfalšovaná a všechny příběhy o Mojžíšovi, Davidovi, Noémovi a ostatních jsou chybné. Židé pak musí přijmout Mohameda jako posledního z židovských proroků a křesťané musí popřít božský původ Ježíše, jeho ukřižování a vzkříšení. Musí také připustit, že Evangelia nemají pravdu a že Mohamed je jejich poslední prorok. Zde je na místě předložit argument, že rabín a ten člověk, kterého označuje za fanatika, mají ve skutečnosti něco společného. Obaj jsou káfiři. Samozřejmě, že rabín je zároveň i dhýmí, ale toto označení v souvislosti s ním nepoužíváme. Na urážlivé označení dokonce i slovo dhýmí si dávejte dobrý pozor. Ale ať už je to jakkoliv, obaj jsou káfiři a nejsou to muslimové. To má své důsledky. Jestli tu má být nějaké bratrstvo, tak mezi káfiry, nikoli mezi židy nebo křesťany a muslimy. Další bod. Bojovat s podobnými protimuslimskými náladami a ve společnosti je netolerovat. Zbývá odpovědět na poslední část sofistiky. Autor nenápadně posouvá těžiště výpovědi od islámu k muslimům. Muslimové jsou lidé a jako takový jsou různí. Existuje jeden a půl miliardy variant muslima, ale zdroj islámu je pouze jeden. Je třeba držet se studia islámu a muslimy z toho vynechat. Učinit kritiku islámu společensky nepřípustnou je čistá sociální tyranie. Autor odmítá kritické myšlení a dovolává se autorit fašistického státu, aby potlačili myšlenky, které se mu nelíbí. Kdo je tu ve skutečnosti fanatik? Zdálo by se, že než se duchovní vůdce rozhodne označit kritiky uvažující jedince za fanatiky, bylo by lepší podívat se, jaká je pravda o islámské ideologii. Našel by v Koránu, Suně, to je cíře a hadísech, a politické historii islámu. Až se jako duchovní vůdce s těmito texty opravdu dobře seznámí, pak ať se k tématu vyjadřuje. Do té doby by měl vystupovat v roli žáka a přestat označovat lidi, kteří něco vědí, za fanatiky. Závěr Existuje opravdu jen jeden způsob, jak se naučit věcně argumentovat, a tím je praxe. Pamatujte na to, že nemusíte být odborníkem, stačí toho vědět víc než člověk, kterého chcete přesvědčit. Protože prakticky nikdo fakta nezná a většina lidí jen opakuje názory z médií, je argumentace mnohem snažší, než byste si mysleli. Nesnažíte se nikoho přimět ke změně politické strany nebo ke změně volebních preferencí. Pouze si přejete, aby se lidé dozvěděli pravdu o islámské doktríně. Pokud znáte fakta, není na tom nic složitého. Právě skončil šestý díl cyklu o politickém islámu, věnovaný věcné argumentaci, jak debatovat o islámu. Ne, nelekejte se, dnes ještě nekončíme. Prvním dílem právě začíná sedmá část cyklu o politickém islámu, což je druhá úroveň vzdělávání. Nikdo nestuduje základní zdroj informací o skutečné povaze islámu, totiž Mohameda a Aláha. Berme tento cyklus jako samozdělávací kurz, který vychází ze tří zdrojových textů: Koránu, Sýry, což je Mohamedův životopis, a Hadísů. To jsou jeho tradice. Pokud budou vaše znalosti vycházet z těchto původních textů, budou snadno ověřitelné a vaše porozumění tak bude mít pevné základy. Korán a všechny ostatní islámské texty jsou úmyslně napsány tak, aby byly těžko srozumitelné. Když však umělý jazyk nahradíte jednoduchou mluvou, získáte něco ohromujícího. Zbavíte se všech nejasností ohledně islámu. Pochopíte, co stojí za událostmi v islámském světě a co to znamená pro naší civilizaci. Takže pojďme na to. Na řadě je zdroj politický islám v kostce. Lekce první úvod. Tato kniha je druhá v řadě lekcí věnovaných studiu politického islámu. V každé knize se probírají stejné lekce o různých aspektech islámu. Máte možnost nastudovat stejné téma na třech různých úrovních. Můžete si však vybrat kteroukoliv z těchto tří úrovní a budete schopni ji rozumět. Kompletní úvod je obsažen v první úrovni. Jelikož však každá ze tří úrovní funguje samostatně, v následující sekci si můžete přečíst stručný přehled úvodu z první úrovně. Vědecká metoda je nový přístup ke studiu islámu. Analýza ukazuje, že islám je jak náboženství, tak i politický systém a že politický systém zaujímá největší část islámské doktríny. Káfir Korán říká, že káfir je dovoleno podvádět, strojit proti ním úklady, nenávidět je, zotrčovat, zesměšňovat, mučit a horší věci. Výraz káfir se obvykle překládá jako nevěřící, ale tento překlad není správný. Výraz nevěřící je logicky i emocionálně neutrální, kdežto káfir je ve všech jazycích to nejurážlivější, nejpředpojatější a nejnenávistnější slovo. Pro káfiry existuje mnoho náboženských pojmenování. Politeisté, modláři, lidknihy, to jest křesťané a židé buddhisté, ateisté, agnostici či pohané. Všechny tyto druhy lze zhrnout pod označení káfir, neboť se všemi lze zacházet stejně, bez ohledu na náboženské pojmenování. To, co Mohamed řekl a učinil politeistům, je možné učinit i všem ostatním kategoriím káfirů. Islám věnuje káfirům velké množství energie – Káfirům je věnována většina 64% Koránu a Mohamedovým bojem s nimi se zabývá téměř celá síra 81%. V hadísech, tedy tradicích, je káfirům věnováno 37% textu. Celkově je v islámské trilogii káfirům věnováno 51% jejího obsahu. Politický islám Jaký je rozdíl mezi náboženským islámem a politickým islámem? Pamatujete, jak jeden dánský umělec nakreslil karikatury Mohameda? Ze strany muslimů následovaly týdny výtržností, vyhrožování, soudních příj, zabíjení, atentátů a ničení. Pokud muslimové chtějí uznávat Mohameda tím, že jej nebudou nikdy kritizovat ani si z něj dělat legraci, a že každé jeho slovo budou brát jako posvátný příklad, je to náboženství. Když vyhrožují káfirům, vyvíjejí na ně nátlak a oblížují jim za neuznání Mohameda, tak je to politika. Když muslimové říkají, že Mohamed je prorok jediného boha, je to náboženství. Ale když požadují, aby káfiři nikdy neprojevovali neúctu k Mohamedovi, je to politika. Když noviny a televizní stanice souhlasily s tím, že nebudou oni karikatury zveřejňovat, byla to politická reakce, ne náboženská. Tři pohledy islámu Podívejme se, jak se projevují tři úhly pohledu na islám. V Medíně seděl Mohamed celý den po boku své dvanáctileté ženy a sledoval, jak byly osmistům židům stínány hlavy. Tito Židé přišli o hlavu, protože řekli, že Mohamed není Aláhovým prorokem. Muslimové pohlíží na tyto popravy jako nezbytné, protože popírání toho, že Mohamed je prorok, je urážkou islámu a setnutí hlavy je akceptovaný způsob trestu schválený od Aláha. Kafiři pohlížejí na tuto událost jako důkaz džihadistického násilí islámu a zlí čin. Apologeti říkají, že se jedná o historickou událost, že všechny kultury mají ve svých dějinách nějaké násilí a že bychom to neměli soudit. Tito lidé však ve skutečnosti nikdy žádné základní islámské texty nečetli, přesto o islámu hovoří autorativně. Zabití 800 židů je podle různých pohledů tedy označováno jako dokonalý zbožný čin, tragédie, a jedna z historických událostí, sami jsme napáchali horší věci. Není žádný správný pohled na islám, protože jednotlivé pohledy nelze uvést v soulad. Tato kniha je psána z pohledu káfirů. Na islám v této knize nahlížíme z perspektivy toho, jak islám zasahuje káfiry. To také znamená, že zde náboženství nepřikládáme význam. Islámské náboženství se dotýká jen muslimů, ale politickými názory islámu jsou ovlivněni i káfiři. Musíme hovořit o islámu v politické sféře, protože islám je mocný politický systém. Samotnou doktrínu si můžete přečíst sami a vyvodit z ní své vlastní závěry. Tato studie se opírá o fakta. Systém odkazů Pomocí odkazových čísel lze informace obsažené v této knize vysledovat zpět ke zdroji. Izák 234 je odkaz na dílo Sirat Rasul Allah ibn Isáka v překladu Giomého jako The Life of Mohammed, tedy Život Mohameda. Toto je odkaz na poznámku na okraji číslo 234. Všechny tyto odkazy jsou pro lepší přehlednost zestručnělé. Buchári 2, 3 45, je odkaz na dílo Sahih Buchárí, Bucháriho hadísi. Tři čísla v příkladu představují standardní systém odkazů svazek číslo 2, kniha 3, číslo 45. Muslim 2.345 je odkaz na dílo sahých Muslim Muslimovi Hadísi. Příklad znamená Kniha číslo 2, číslo 345. Korán 2.45 je Korán kapitola, tedy Súra 12, verš 45. Glosář. Na konci knihy naleznete Glosář islámských pojmů. Lekce 2. Mohamed Zhrnutí Islám je zcela založen na Mohamedovi. Nejsnadnější a nejistější způsob, jak poznat islám, je studovat Mohamedů život a jeho slova. Mohamed se narodil před 14 lety v Mekce. Byl sirotek a později se stal obchodníkem. Zhruba ve 40 letech začal mít vidění a slyšel hlasy. Hlas, který k němu promlouval, mu sdělil, že je Aláhovým prorokem a Mohamed se o tom začal zmiňovat ostatním lidem. Po třinácti letech ho obyvatelé Meky vyhnali z města a Mohamed přesídlil do Medíny. V Medíně se stal politikem a vojevůcem. Rozvinul džihád, svaté násilí ve jménu Aláha. Během dalších deseti let rozdrtil své nepřátele a stal se prvním vládcem celé Arábie. Jsou nám známy i ty nejmenší detaily týkající se jeho stravovacích návyků, jeho hněvu, jeho vzhledu a dokonce i jeho rodinného života. Politický islám můžeme vyjádřit jediným slovem. Mohamed. Mohamedův život. Mohamedův život je pro muslimy stejně důležitý jako život Ježíše Krista pro křesťany. V Koránu je více než sedmdesátkrát řečeno, že muslimové mají kopírovat Mohamedův život až do těch nejmenších detailů. Každý muslim je Mohamedán. Muslimové napodobují Mohameda v každém aspektu života od uctívání až po toaletní návyky. Velká část muslimské Bible není věnována Aláhovi, ale Mohamedovi. Mohamed se narodil v roku 570 v arabské mekce. Narodil se do klanu z horní vrstvy, ale osyřel a vychovával ho jeho strýc. Jeho strýc byl obchodník a učil Mohameda obchodovat. Brával ho sebou do Sýrie, odkud přiváželi zboží, které pak v mekce prodávali. Mohamed se oženil s úspěšnou starší vdovou Chadídžou. Mohamed měl náboženskou mysl a na svých obchodních cestách do Sýrie se vyptával na křesťanství a judaismus. Sýrie ležela na sever od Arábie, na břehu středozemního moře, byla to křesťanská země, součást Byzantské říše. V té době v severní části Arábie žili také židé, a v oblasti bylo rozptýleno i pár křesťanů. Velká většina Arabů byli politejsté. Mnohé kmeny nebo i města měly své vlastní božstvo. Po svatbě dvou lidí s různou vírou byla v rodině nadále obvykle uctívána obě božstva. Meka byla náboženským poutním místem se svatyní nazývanou Kába. Kába byla kamená stavba ve tvaru krychle. Uvnitř byl obraz Ježíše a Marie spolu se symboly 360 bohů. V jeskyni poblíž meky našel Mohamed své náboženské útočiště. Když mu bylo asi 40 let, měl vidění anděla, kterého později nazval Gabrielem. To byl počátek všech zjevení udávaných Mohamedem. Gabrielův Bůh neměl nejprve žádné jméno, později dostali jméno Alách. Aláh byl bohem Mohamedova kmene Kurajšovců. Mohamedův otec se jmenoval Abduláh, což znamená Aláhův otrok. Jeho bratři se jmenovali po dalších arabských bozích. Kurajšovci dohlíželi na kábu a měli na starosti svaté poutě. Kurajšovci byli obdobou kněžského kmene Levitů. Aláh byl měsíčním bohem Kurajšovců, a mezi mnoha bohy Meky zaujímal přední místo. Mohamed však pasoval Aláha na jediného boha. Prorok Mohamed se začal své rodině a přátelům zmiňovat o svých viděních a recitoval jim básně z raného Koránu, o kterých tvrdil, že pocházejí od anděla Gabriela. Později svá učení kázal všem lidem v Mekce. Lidé v Mechce zpočátku nevěnovali Mohamedovi větší pozornost. Měli 360 různých náboženství a s jedním dalším navíc neměli problém. Mohamed kázal o soudném dni a o tom, že všichni arabové, kteří ji zemřeli, půjdou do pekla. To obyvatele Meky rozlítilo. Předkové měli pro Araby zásadní význam a když jim někdo říkal, že jejich předkové půjdou do pekla, bylo to pro ně příliš. Mohamed byl se svým poselstvím agresivní a denně chodil na tržiště a ke kábě a úplně s každým se hádal. Meka se kvůli islámu začala bouřit. Medína Po třinácti letech kázání získal Mohamed pouhých 150 stoupenců. Poté, co byl Mohamed i se všemi muslimy vyhnán z Meky, vydali se do Medíny asi 160 kilometrů na sever. V islámu se tato událost označuje jako imigrace a lidé, kteří odešli, se nazývali imigranti. Tato událost je pro muslimy tak významná, že se od toho data počítá islámský kalendář. Arabský výraz pro imigraci je hijra, označení v islámském kalendáři tedy je AH, ano hijra. Jedním z pilířů islámu je pouť do Meky, hadžič, Imigrant je posvátná postava a imigrace první fází džihádu. Po roce v Medíně byli muslimové stále velmi chudí. Mohamed vyslal ozbrojené nájezdníky, aby zkoušeli okrádat mekánské karavany procházející kolem Medíny. Při osmém pokusu se jim to podařilo a vrátili se zpět s ukradeným zbožím a zajatci, které plánovali vyměnit za výkupné. Když přišlo na peníze, byl Mohamed štědrý a o své jmění se dělil se všemi muslimy. Islám se změnil z náboženství na politický systém s válečnou politikou nazývanou džihad. Z islámu se stalo náboženství, které platilo svým věřícím. A platilo dobře. Počet jeho stoupenců vzrostl na 250. Džihad Mohamed přešel z malých přepadů karavan k otevřeným výpadům proti mekánským armádám. Celá povaha Koránu se změnila. V období Meky asi dvě třetiny Koránu brojili proti lidem, kteří nevěřili v Mohameda, a odsuzovali je k prokletí v pekle. Později v Medíně se však v Koránu začalo hovořit o meči, zajatcích, zotročování, výkupném a válečné kořisti. Aláh vyzýval všechny muslimy k džihádu proti všem, kdo nevěří v Mohameda. Židé Největší část džihádu byla namířena proti Arabům. Jakmile se však Mohamed vypořádal s Araby, obrátil svou pozornost na Židy. V období Meky byl Korán plný židovských příběhů, které byly převyprávěny tak, aby dokázali, že Mohamed je poslední v řadě židovských proroků. Podle Koránu byli židovští proroci ve skutečnosti muslimové a starý zákon je překroucený, aby zakryl islámskou povahu božího poselství. Korán z Meky také prohlašoval, že je židovským bohem Aláh. Stručně řečeno, Mohamed našel pro židovské svaté texty liberální použití. Klíčovou úlohu se hrálo to, že v Mekce žilo jen velmi málo židů, takže mu tam nikdo neodporoval. Avšak v Medíně tvořili židé polovinu obyvatel a ti Mohameda jako proroka nepřijali. Korán se tedy obrátil proti židům a odsoudil je do pekla. Poté, co Korán medínské židy proklel, vyhladil Mohamed jeden po druhém tři židovské kmeny. Židy z Medíny rozdělovala vzájemná zášť a tak se kmeny ve válce navzájem nepodpořily. Poté Mohamed zaútočil proti židům, kteří žili 160 km daleko. Nakonec byl každý nemuslim v Arábii vyhnán, zavražděn, zotročen nebo prohlášen za polovičního otroka, kterým se říkalo Dhýmí. Od více později. Vítězství Deset let po svém vyhnanství z Meky se Mohamed vrátil jako její dobyvatel. Po návratu do Meky se nejprve vydal pomodlit ke Kábě. Poté vydal příkazy k popravě všech svých oponentů, včetně dvou tanečnic, které zpívali píseň zesměšňující Mohameda. Také nechal popravit jednu ze svých dřívějších sekretářek. Ta začala Mohameda podezřívat, že si zjevení Koránu vymyslel, zřekla se islámu a uprchla z Medíny do Meky. Mohamed zabil každého, kdo se vyjadřoval proti němu. Celá Arábie byla islamizována a Mohamed se stal prvním vládcem úplně celé Arábie. Devět let se Mohamed v průměru každých šest týdnů účastnil nějakého násilného počinu, a to sem nepočítáme úkladné vraždy, znásilňování žen muslimy, ani popravy. To je pro dnešek vše. Doba pokročila. A čas vymezený pro cyklus o politickém islámu vypršel. Druhý díl sedmé části politického islámu uslyšíte za týden. Od mikrofonu studia Kalih Svobodného rádia se s vámi loučí a na setkání za týden se těší Ivan Votava.